Stejně tak to samé můžeme říci o Fiatu 124 a Bartelli, Honzy Šipky a Eriky Šipkové. To je strašný úplně rozbit. To auto, kdyby se jednou rozbilo, tak už to dá dohromady. Mm-hmm.
by se to dalo lépe fotit, ale nevadí. I takhle se, že Fiat dá trošku ze spoda pěkně vyfotit. To velmi náročný, ale když jedete, tak na to nemyslíte. Jakmile klapne na semaforu zelená, je to tak. Rudo před očima. Je to přilba a hotovo. Jako, nedá se nic dělat, musíte jet, co to dá. Opět je ten skvost a my budeme doufat, že příští rok do Boleslavy se přijdu ukázat s tím nádherným.